Bába. Ahoj děti, pojďte si s námi zahrát hru na hledání zvířátek. Uhodnete, které zvíře je tohle? No jasně, žirafa. Správně, lev. Wow. Velmi dobře, zebra. Teď pojďme najít, kde je lev. Ano. A najdete žirafu? Správně. A kde je zebra? Tady je. Ano, krokodýl. Ještě jedno zvířátko. Ano, správně. Husa. Teď pojďme najít krokodýla. Tady. A kde je kočička? Velmi dobře. A poslední husa. Kde jsi? Tady je. Tak ahoj a zase příště.